se uskutečnil jeden z největších veletrhů kosmetiky a kadeřnictví v České republice. Veletrh s názvem Interbeauty Prague, který se konal na pražském výstavišti Holešovice. Mezi mnoha vystavovateli jsme měli především možnost navštívit stanoviště společnosti Annie Nails, která je pravidelným účastníkem a také generálním partnerem. Je společnost s dlouholetou tradicí a představuje stabilní síť produktů z oblasti profesionální nehtové kosmetiky. Aktivně se účastní evropských kosmetických výstav, například v Düsseldorfu, Barceloně a Boloni, kde představuje celou řadu výrobků značky Annie Nails. Výrobky pochází ze zahraničních společností Ameriky, Holandska, Belgie či Německa. Nabídka je pestrá, ale i vyvážená z hlediska kvality materiálu, zpracování, designu a hlavně kvality za příznivé ceny, na čem společnosti Annie Nails mimořádně záleží. Společnost Annie Nails v Praze představila svou novinku Roglak. Jde o revoluční šetrný barevný lak na přírodní nehty, jehož přednost spočívá v rychlé a jednoduché aplikaci s dlouhotrvajícím účinkem. Jde o revoluci v nehtové kosmetice, kdy při použití LED lampy je doba shnutí do 60 sekund. Roglak je pružný a přizpůsobivý. Vydrží po dobu 10 až 14 dnů bez jakéhokoliv poškození. Společnost Annie Nails se sídlem v Uherském Hradišti také letos otevřela nový workshop s prodejnou, kde každé úterý a čtvrtek probíhají praktické ukázky zdobících technik a také technik nehtové modeláže s poradenstvím. Nový workshop s prodejnou můžete navštívit na ulici Vodní v Uherském Hradišti. Společnost Annie Nails si váží věrnosti zákaznic a pomocí věrnostního bonusového systému ji odměňuje různými bonusy v podobě dárkových předmětů za nákupy. Cílem společnosti je dosáhnout úspěch a spokojenost všem na cestě k dokonalé kráse.